bavit na ten nejlepší server v světě třeba. Proč jsem k vám ani šel na ten Mario Movie? A? To bylo docela šílený, jo. Mario, jak skočil na Bowser a začne tím to. Co? Já to nevím, to jsem nedokoukal. Udělal co? Mario udělal co? Mario skočil na Bowser, ty vole. Dramatizující. Musíš tam spát tou verzi. Takže my jsme ten Bowser a ten koncert. Co? My jsme poprvé... Co nás rozdíváš ten Bowser?